Strana 5, prázdná hvězdička, cvičení 2. Přečteme si zadání. Přečti, napiš kolečka, čárky a napiš čísla 1, 2, 3, 4, 5. Jdeme číst. O čem by to tady tak mohlo být? No, já si myslím, že se skauti učili rozdělávat ohýnky, ohníčky. 5 ohníčků hořelo a potom zafoukal vítr, nebo zafoukal bez, a 2 ohýnky sfouknul. Takže napíšeme znázornění. 1 ohýnek hoří, 2, 3, 4, 5. A teď ten vítr zafouká, sfouknul. 1 ohýnek, sfouknul, 2 ohýnek. Kolik ohýnku ještě hoří? 5 bez 2 rovná se 3 neškrtnutá kolečka, 3. 5 bez 2 rovná se 3, nebo 5 minus 2 rovná se 3. Jak chcete. Druhý řádek o těch bustech, třeba si vymyslete, jak to mohlo být. To už uděláte sami.